Já myslím, že to slyšíte všude, kam přijdete. Já vlastně jsem za start strašně vděčný a chci vám a všem lidem, kteří se o to zasloužili, poděkovat, protože já si úplně nemyslím, že nejpodstatnější věc v životě toho startu je ta, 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 školka a škola a maturita. Jo. Já si myslím, že to je prostě servisování nějakého segmentu jak těch emitentů, tak těch investorů, který nám prostě strašně dlouho chybělo. A pro mě prostě na kapitálový trh patří. A stejně ta druhá věc, která mě trápí teda ještě o fous víc, je uh, legislativa upravující penzijní fondy naše. Protože si myslím, že my jsme vlastně udělali takový úplně unikátní experiment, že jsme si tu největší masu toho kapitálu vlastně zamkli před branou burzy. Jo? Co, co si o tomhle myslíte? V první řadě bych chtěl poděkovat za kompliment na start. Ano, slyším to velice často a jsem rád, že ve vaší osobě máme dalšího fanouška, tak se těším, až bude další úpis té nové firmy, že taky utrousíte něco ze své tučné peněženky. Ale zpátky, konec žertu a zpátky k tomu, k tomu smutnému tématu, teda musím říct, penzijní fondy. Ne, já z toho šílim 20 let, nebo prostě 25 let od té doby, co to, co to, co to vzniklo. Je to, je to, prostě produkt uh, situace, kdy uh, ten systém těch penzijních fondů byl nastaven jako v něčemu, co mu se tady říkalo slangově třetí vlna kuponové privatizace, to znamená brutální rozkrádání fondů z první vlny. Někdy v polovině 90. let se o tom ve sněmovně hlasovalo a prostě panická hrůza uh, tehdejších politiků, že uh, budou rozkradeny penzijní fondy vedla k, uh, k tomu úplně nesmyslnému Uh, určení nebo uh, zakepování té, té výnosnosti, nebo tak, to, to jsem řekl špatně, ale spíš podmínce, aby každý ten fond musel každý rok skončit v plusu, jinak že to musí doplatit zřizovatel fondu. Takový ten nesmysl jsem opravdu nikde jinde na celém světě neviděl. Je to prostě úplný, úplný nesmysl, protože penzijní fondy, peníze z definice, jsou peníze, které mají třeba 70 let, v tom, jako když někdo začne spořit. Uh, v 25, no 70 se možná trochu přehnal, 60 let a prostě vyplácí se pak penze do 85, někde samozřejmě v průběhu 65 se to překlopí, spoření na vyplácení. To, je, to jsou peníze dlouhé 60 let, to jsou, jako požadovat, aby každý rok byli v plusu, je úplný nesmysl. To je jako kdybychom řekli, že Wimbledon, vítězem Wimbledonu bude vyhlášen pouze ten hráč, který neprohrál ani gem. Hmm. Je, to, je to blbost, jo? Hmm. A bohužel to tam je historicky penzijní fondy a vždycky, když někdo říká, České penzijní fondy a mluvíme o těchto zrůdnostech, tak říkám, to nejsou penzijní hmm. fondy, to jsou money market fondy, a. který mají 60 letý peníze, ale duraci portfolia půl roku a jenom státní dluhopisy, takže eh, my si to prostě uvědomujeme, já, já s tím bojuju tolik let, říkal, už jste to říkal, jsem hodně dlouho na burze, kdekoliv, kdykoliv jsem pozván na nějaký, nějaký debatu o budoucnosti kapitálového trhu, vždycky to vytáhnu, Paradoxně ty penzijní fondy jako mě na několikrát překvapily, nechci, nechci být jako konkrétní jako jmenovat, ale několikrát překvapily, že se jim to v zásadě líbí, protože to takové jako nice life. Jo. Uh, já, když se mi na to teď nějaký politici nebo někdo před volbama zeptá, co bych s tím dělal já, tak já chápu, že jako když ta, ten závazek toho ten, jaksi nestráty, už jednou v zákoně byl, tak je možná obtížný tenhle balík peněz teď říct, on může teda dělat ztrátu, mohlo by to vect, říkají právníci, nějakým ústavním žalobám a tak, ale v každém případě bych to celý jako ukončil, minimálně zakonzervoval, když tam už ty peníze jsou v tom, ale už tam, ať už tam nepřibývají další a ty nový peníze, ať už jdou jenom do normálních penzijních fondů. Jak vypadá normální penzijní fond ve světě? Má v portfoliu akcie, nemovitosti, private equity, venture capital, možná i trochu umění, různý jako alternativní assets a pak samozřejmě i dluhopisy a třeba klidně i trochu státní, ale je to široce diverzifikovaný portfolio aktiv, který na trhu jsou investovaný s tím, že má vydělat peníze opravdu v horizontu desítek let. Já jsem vám tuhle otázku dal jako by trochu mimo program téhle konference, ale dal jsem vám ji mazaně, protože já si myslím, že uh, jednoduchou úpravou by tenhle problém mohl převzít stát prostřednictvím té Martinovy instituce. Protože pokud umíme dávat garanci za exportní úvěry cementáren do nevím kam, tak si myslím, že bychom mohli dávat přesně stejnou garanci za. Část výkonnosti toho portfolia, pokud to ty politiky tak strašně trápí.